Nevím, opět na svém kanále. Máme úterý 20. Jsme si měli podívat, jestli dostou houby. Nacházíme se na Jeřmanově, co jsou Tatrovice. Karlovarský kraj, houby nerostou. Tak se sem chodím, tady máte Jeřmanov. Ten se jezdím otáčet. A jdeme se vždycky podívat na kravičky, no. Tak jsem, kolikrát jsem přijel a jak se mi nepovedlo se natočit. Hlavně pro ty městskáče, který ani neví už, jak kráva vypadá. Takže tady jsou ještě nějaký stádečko. Mají telata. Tak oni by se jí bránili v bučej. Je tady. Má tady dráty, no. Možná v tom má nějaký proud. No jo. Mají telata, tak se ozývají. Minule jsem tady také stál a šli až za mnou. Tady jen takový pozdrav. V úterý 20. Něco popolední a chtěl jsem vás pozdravit a poděkovat za shlédnutí. Pokusím se udělat nějaký živý vysílání, tak na ostro, jestli se mi to podaří, bez přípravy. Budu, jak uvádím, nejsem profesionál a právě chci to, co vysílám, aby to bylo jako obyčejného člověka, bez nějakého přispění a techniku. I my prostě obyčejní lidi chceme ukázat světu a svoje myšlenky, asi takhle. Tak máte kravičky, mají telátka, tak se ozývají, no. Jestli tam vidíte, by se bránili, protože tam mají telata. Krávy dokážou taky bránit, jako nejenom bejci. Bejvají krotky, pokud jsou v klidu, ale pokud mají telátka, tak jako všude v přírodě samice si brání své mladí. Tak jestli tam vidíte, tak se vás chtěl potěšit. Je to krásná příroda. Z našeho dětství jsme toho viděli daleko víc, že jo? Na každém kousku byly krávy. Taky bylo více much a více hovat, no. Chodili jsme za pasákama, pamatuju si pasáka, který jedl cibuli jako jabko, tak jsme se to od něho naučili. Taky vzpomínky na dětství. A tím jsem si nepomyslel, že se dočkáme takový ošklivý doby. Chtěli jsme se mít dobře, jak na západě. Co s náma dělají ty globalisti, je hrůza. Potraviny jsou hnusný. Škoda o tom mluvit. Tak trochu toho bučení. Koukaj na nás, protože bránějí si telata. Asi takhle. Pozdrav, úterý. Už máme asi 20. srpna, takže srpen za chvilku se bude blížit ke konci. Děcka půjdou do školy, budou se těšit na učení LGBT a jak to dělají homosexuálové, co se člověk dočte. Když si to rodiče nechají líbit, tak budou být doma vymetence. Budou se s nima hádat a takové věci. Mějte se hezky a přijďte na můj kanál.